bojovnost, síla a nadšení. Bez těchto charakteristik by se ani letošní ročník závodu Test odolnosti neobešel. Kokořínsko opět hostilo příslušníky složek integrovaného záchranného systému, kteří se rozhodli pokořit náročný terén a překonat záludné disciplíny. Takže máme 11 disciplín, v podstatě disciplíny začínají zdravovědou, přes lezení, tahání klády, lezení po žebřících, máme tam střelbu, tahání barelů, vyměňování rezervy u auta, tahání vozidla, rybník, jízdu na člunu. Pětičlenné týmy už tradičně startují v Romanově u Mšena, odkud vyrážejí na 20-kilometrovou trasu. V průběhu závodu bojují všichni i sami se sebou. Na sobě ale ze cviku nedají nic znát a jednotlivé překážky tak zvládá každý po svém. Hravě. My se na to připravujeme celý rok, takže nám to nevadí. Tohleto. Furt někde běháme, skáčeme, něco podlejzáme, přelejzáme a hlavně to děláme všechno ve skupině, takže nás to baví, to je důležité. Tradiční disciplínou je výměna kola bez everu. Jediné, co mohou závodníci použít, jsou jejich síly a také pořádná dávka sebezapření. Závod také prověřuje reakce týmu na nejrůznější dopravní nehody, které nastávají dnes a denně. Stala se tedy dopravní nehoda, kdy vozidlo vyjelo mimo vozovku. Uvnitř se nacházejí dvě zraněné osoby, které mají lehčí poranění. Situace přibližuje postup policistů a účastníků, tedy, kdy nemají k dispozici žádné vybavení. Mají k dispozici pouze to, co najdou tedy ve voze nebo s čím si poradí tedy v okolí. Především nám jde o to, aby zajistili bezpečnost na místě, dále aby tedy našli autolékárničku a s jejím obsahem poskytli pomoc poraněným. Takovéto stresové situace si vyžadují především zachování chladné hlavy. Kdo v tomto bodě neobstál, podstoupil úkol navíc. To by ovšem nebylo v realitě možné aplikovat. U prvního týmu byla více takové horlivosti, víc emocí. Určitě tam chybilo trochu empatie, kdyby bylo určitě spíše vhodné, kdyby se vžili do role těch poraněných a více snažili zvládat emoce. Zvládání stresu a emocí je důležité z toho důvodu, že tím samozřejmě předchází ty zachránci tomu napadení posádky. V případě, že přiběhne skupina zachránců. Sice jsou to zachránci, ale začnou obouchávat auto, začnou přehnaně být horliví. Může to vyvolat právě agresi ze strany toho zachraňovaného, který samozřejmě se v tu chvíli cítí ohrožen. Pro odlehčení zahrnoval závod také zábavnější aktivity, tedy jak pro koho. No, hodně náročná, byla to hrozně velká rychlost. To byla vlastně, že jo, závod do kopce, do vrchu a motor rval asfalt prostě. Poslední tečka celého závodu bývá obvykle potěšením. Teplotní rekordy se ale letos nelámaly a tak závodníci zažili pěkně ledovou spršku. Krásný závod, ale vystující. Co ten konec na závěr, jaké to bylo? Osvěžující a příjemný. Takže to bylo, že jsme byli v cíle, že výborná práce s klukům, nebo díva klukům, s jeho týmu. I přes veškerou tu dřinu je radost na konci závodu více než evidentní. Všichni závodníci opět na Kokořínsku posílili týmového ducha a výhrou pro ně bylo především dokončení testu odolnosti ve zdraví. Test odolnosti 2015 v kategorii mužů vyhrál tým služby kriminální policie a vyšetřování Mělník. V kategorii žen vyhrál tým mělnických policistek.